Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, no prostě všechny fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u Hogwarts Legacy. Já vím, že pro spoustu z vás tato videa nejsou až tak zajímavá, ale dlužím vám dva poslední úkoly a tím vlastně já tuhletu hru budu mít úplně 100% dohranou. Momentálně hraju za studentku z Miozelu, které přišel dopis tady od nějakého domácího skřítka, který chudák je evidentně bez ouško, který vlastně tenhle ten Scroope, jestli se dobře jsem pochopil to jméno toho skřítka, tak něco ví o těch stránkách z knížky, kterou my jsme našli, které nám chybí a tvrdí, že nám může pomoci. Máme za ním přijít ke kyvadlu, k hodinám, on nám prozradí víc, takže jdeme za ním a hlavně to nemáme říkat profesoru Blackovi, což rozhodně říkat nebudeme a jdeme tam. Tak už tu máme kousíček a dobře, tak on nám tady zanechal nějakou poznámku, v ní píše, že ví o té knize, že něco v ní chybí. Je to vlastně knížka, která je dost důležitá pro ten příběh. Vysvětloval jsem to v tom minulém partu, jsou to vlastně stránky, které nám mají pomoct odhalit starobylou magii v této hře. Já věřím, že spousta z vás už tuhle tu hru dohrála nebo se dívala na náš let's play. Skřítek si nemyslí, že je bezpečné o tom mluvit někde otevřeně, takže nám nechal na konci mostu další poznámku. Ona teda, naše postava přemýšlí, kdo ten Scroope vůbec je, protože je fakt, že jsme se s ním do té doby nesetkali, ale jelikož to bylo hezky zobrazeno u toho dopisu, tak to víme. Další poznámku nám nechal tady chlapec. Asi si musíme přivolat kouzlem akci, jo, bych předpokládal. Nebo? O ne, tak my si tam musíme přisunout tady tuhletu bedínku, protože jinak se tam asi nedostaneme. Ano, máme ji. Dobře, takže máme zamířit dolů k, teď ne Hagridově, ale jinak chýši, kde se samozřejmě pěstují tady tyhlety dýně na oslavu úmrtí, nebo ne oslavu úmrtí, v tomto případě spíš pro předvečer všech svatých. Dokonce tady pase nějaká ovečka. Tak, už jsme tady. A tady nám ji nechala v dýni. Schovanou. Dobře, takže se máme ho potkat někde u... Jo, tady dole u vody. Tak teď jsem to vzal teda hodně složitou cestou. Doufám, že ta naše postava vůbec přežije. Tady ten můj parkour. Ani si nevybavuju, jestli jsem tady v téhle lokaci někdy v té hře byl. Asi jinak ji moc nepotřebujete navštívit. A kde pak máme toho skřeťáka? Už je tady? Ano. Chudák fakt, jak nemá to ucho, tyjo. Thank you for coming all this way. The name's Scroope. Scroope serves the headmaster. Been in the black. Dobře, tak je to skřítek profesora Blacka. Ale evidentně ho nemá rád, když nám takhle zanechával poznámky, tak. On potřebuje pomoc a řekne nám víc o těch stránkách, které, jak už jsem říkal, tak vlastně tohle je každý ten úkol pro jednu kolej je jakoby speciální v uvozovkách, že máme vždycky ten úkol tak, abychom vlastně dospěli ke stejnému závěru, kdy nám pak duch ukáže, kde zemřel, blablabla, tam ty stránky jsou. Ale tady ten předchozí, ta předchozí část je vždycky jiná pro každou kolej. V Let's Play už jsem zkoušel pro Nebelvír, na streamu, který také najdete v záznamech, jsem tohle to samé dělal pro Havraspar. Teď mě čeká teda Zmiozel a nic mu neřeknu samozřejmě Blackovi, aby mi poradil. Scroope is grateful. Scroope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Dobře, takže nějaká příbuzná z rodu Blacků o tom věděla a proto nám o tom řekne víc. A chudák se otrávila. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scroope believes that a treasured black family ring is also in the grotto. Scroope wishes to. Aha, tak on chce prsten, který by tam měl být taky s nějakými těmi dalšími věcmi. Scroope would not dare ask a student for help, but when Scroope learned you were looking for those pages, Scroope thought you might also find the ring. Dobře, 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 takže mu půjdeme pomoci. I shall do it. Scroope is relieved. Scroope hoped the young Slytherin would be willing to help.
Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck. Dobře, takže nám dal nějaký předmět, toasty. A máme je zanést někde tady. Tak to jsem zvědavý, co z toho bude. Jestli tam přilákáme nějaké zvířátko, nějaké fantastické zvěry, které by nám mali pomoct. Vidíme možná, že tady nás čeká i nějaký nepřítel. Ano, je tady žabák. A dokonce tři žabáci, tak to nevím, jestli úplně zvládneme si s nima takhle rychle poradit. Ta voda zezelenala, nebo se mi to zdá? Jo, tak to nejsem úplně ve snadné situaci, to asi prchnu, jo, tady jich je hodně. Plavej! Sakra, počkej, já chci pryč, tady to se mi moc nelíbí, tady jich je hrozně moc. Au. Oni teda plavou za mnou, ale když aspoň jednoho z nich odřízneme, tak to bude jednodušší. Jenom jeden za mnou plave a už se na to taky vyprdnul, tak je to dobrý. Ok, kde to jsme? Tady v téhle té části jsem reálně vůbec nebyl v té hře, podle mě. No, ono nám to ale pořád tak nějak jako tvrdí, že tady tohle žije, takže už si musíme zabít, abych to mohl dokončit. Tak to se povedlo a už tam můžu umístit teda toasty a my, že bychom přivolali tu velkou oliheň, jo. Nebo co to tam je v tom jezeře. I to je možné. Dobře, tak to vypadá zajímavé. To je nějaký sklad, tyjo. Nějaký hodně zvláštní sklad. Něco jsme našli. Aha. Tady je ten duch. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. To by se tam ještě pro ten pestera, on ho už kdysi dávno prodal, tenhle Richard. I stole all these treasures just to impress her. Alas, it was to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. Ale on ty stránky samozřejmě má někde je zanechal. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next. Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the forbidden forest? A teď už vlastně jsme se dostali do té fáze toho questu, který je pro všechny stejný. Kde vlastně my půjdeme si pro ty stránky, ale tady jsme se teda dozvěděli, že v tomhletom, jak to říct, té skrýši, teda ten prsten už dávno není, takže skřítek bude asi chudák zklamaný, no. Můžeme se vrátit ke skřítkovi. Tady jsme našli, tady tenhle ten quest v podobě téhle mapky najdeme vlastně také vždycky. Takže my už se teďka jenom vrátíme ke skřítkovi a sdělíme mu tu smutnou zprávu, že to, co chtěl, tak to pro něj nemáme. Tak tenhle quest byl asi jednoduše rychlejší než ta varianta Nebelvíru. Tady navíc je jediné, co tak tady jsou nepřátelé, tady v téhle podobě. Ale jelikož se jim můžete vlastně docela jednoduše vyhnout tím, že prostě utečete, tak navíc z téhle fázi hry s nimi bojovat by bylo asi jako reálně hloupost, protože v takovém množství si s nima nejsme úplně tak rychle schopni poradit. Jau, nech mě, dobrý. Tak
jim radši utečeme a jdeme rovnou za skřetem. A sdělit mu tu smutnou zprávu, že prsten, po kterém toužil, už dávno není. Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollina's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. Tchuh, that boy was never good enough for Apollonia. Jo, takhle, ten, jo, on usiloval o srdce té jeho bývalé paní, už to chápu. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. No a takhle jsme to zvládli. Scrope jde pryč. Vrací se zřejmě do kuchyní, kde bude nadále připravovat pokrmy a uklízet hrad potom a tak dále. Bohužel nepotěší profesora Fineuse Blacka tím, že našel jeho prsten, protože ten Jackdaw, tedy tady tenhle chlapec, který dřív byl zamilovaný do Apollonie Blackové a díky tomu umřel po cestě k hledání nějakého pokládku pro něj, pro ní teda, tak ten jej kdysi prodal. A tak máme tenhle quest s Miozelu za sebou. Pokud se vám líbil, tak určitě dejte like, případně můžete dát odběr tomuhle kanálu. Ještě se tady společně podíváme na jeden takovýto quest, který byl v rámci vlastně toho, když postupujete hrou za mrzimorského studenta, takže na to určitě mrkněte. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého jiného videa. A vlastně to bude naposledy, co se podíváme na Hogwarts Legacy, protože pokud nevyjde žádné DLCčko, tak já to v té hře už vlastně nemám žádný další postup, který bych vám mohl nabídnout takhle na nějaký video.